Čus lidi, a vás zdravím u úplně prvního videa na hru Shakes and Fidget. Natáčel to spoustu lidí, budu to natáčet i já, protože můj nový kanál se toho bude věnovat. Po případě jiných her od tvůrců Shakes and Fidget. Máme vytvořených 5 postav, 2 na klasických světech a zbytek na nejnovějších světech mezinárodních. Jeden už tady mám, což je Pinda Okurka na 26. levelu. Ne, není to Pinda, je to Pinda. Zde už hraju asi 2 týdny. Jsem i v cechu Hello There, což je český cech. A na těch jsem právě teď založil. A spolu pojedeme takovou dlouhou cestu touto hrou. Jediný účet se jmenuje jinak, což je na světu 15, a to je úcta mému starému účtu, Derklovi 2002, což byl můj úplně první účet na Shakes and Fidget, který byl mi odcizen. A taky to vypadalo úplně stejně, takže ho mám úplně stejně, byl na světu 1. Byl jsem jeden z mnoha hráčů, kteří začali hrát tu hru